Dámy a pánové, vítejte v České Třebové. Mám tu pro vás nádhernou zrekonstruovanou chatu s obrovským pozemkem. Pojďte se na ní podívat. Do chaty je zavedena elektřina i voda. Záchod je chemický, ale je možnost si dodělat koupelnu a využívat tak chatu celoročně, protože je chata zateplená a má plastová dvojskla. Topit lze pevnými palivy nebo přímo teplo. Součástí je velký pozemek s plochou přes 1600 m2, který je nově oplocený a je přístupný ze dvou stran. Z přední, kde je nyní terasa s pergolou, a zadní, kde se nabízí udělat vlastní parkovací stání. U chatky je taky kůlna, kde si můžete uchovat nářadí, sekačky a další potřebné věci. Neváhejte tuto skvělou nabídku využít a domluvit si prohlídku ještě dnes. Já to na vás počkám.